Dobré ráno, vážení zastupitelé. Referendum bylo ve Zlíně významnou událostí, referovali o něm média, televize v hlavních zprávách, bohužel tedy až v jeho průběhu. Jen město dalo referendum magazínu prostor jaksi na okraj, obdobně tak na webu. Mluvčí radnice to ale vysvětlil. Referendum není akcí města. Mimo volby je výsledek 12% účast oproti třeba olomoucké 8%, ovšem vcelku dobrý. Jakou váhu má pro vás názor občanů? V magazínu Zlín se objevila další anketa o zámku, včetně informace, že té minulé se zúčastnilo 576 občanů. Zajímaly i vás tyto názory skutečně nebo jen na oko? Na vaši anketu v případě hazardu přes nepříznivé podmínky, za jakých jste ji uskutečnili, zareagovalo 360 lidí a 2/3 z nich byly pro úplný zákaz hazardu. Tehdy jste reagovali, že se vlastně účastnilo málo lidí, že tedy hazard není problém. Nyní máte výsledek referenda, kterého se zúčastnilo 7300 voličů a 7000 z nich požaduje zákaz hazardu. A jaká je konkrétně vaše interpretace výsledků, pane primátore? 88% voličů se nevyjádřilo, tedy se opět nejedná o problém a váš postup je správný. To je ale velmi podivné zacházení s čísly a spekulace v případě názoru nevoličů, o jejichž neúčast jste se ostatně postarali. Pokud bychom ovšem na tento absurdní výklad výsledků přistoupili, zjistil byste, pane primátore, že konkrétně vás nevolilo 86% voličů a přesto jste primátorem. Nebo jinak, 7000 voličů by u komunálních voleb znamenalo více hlasů, než kolik získal STAN. Stále si myslíte, že se jedná o tak málo lidí? Já nikdy netvrdil, že se hazard existenčně dotýká většiny společnosti, ale pro ty, kterých se dotýká, je to velice citelné a společnost by jim měla umět pomoci. Stále také opakujete, že to byl z naší strany jen humbuk těsně před volbami. Není to pravda. Reakce na vyhlášku je otěštěná v tehdy ještě nedobře cenzurovaném magazínu v březnu 2012. V roce 2013 jsme o hazardu jednali s panem Bětákem, v březnu 2014 uspořádali konferenci o hazardu a nyní je už dávno po volbách a stále jsme tu. A mohu vám sdělit, že i budeme, dokud se váš postoj nezmění, i kdyby to mělo znamenat vyhlášení dalšího referenda. Protože jsem minule položil příliš mnoho otázek a vy jste tak zřejmě kvůli tomu nezodpověděli ani jednu, mám dnes jen pouhé dvě. Pane Bytáku, již několikrát jste zopakoval, že odborníci na závislosti potvrzují, že zákaz nepomůže, že je vaše cesta správná. Mohl byste mi prosím sdělit jména alespoň dvou z nich, rád si u nich rozšířím obzory, nemohu je ovšem nalézt. Pane primátore, informace o referendu v magazínu byla opět doplněna nepravdou, že vyhláška zapříčinila dramatický pokles počtu automatů. Víme, že to nebyla vyhláška, ale změna zákona. Ostatně to potvrdil i pan Novák na naší konferenci. Na minulém zastupitelstvu se ovšem na zázračné vyhlášce opět trval. Mohl byste mi prosím prozradit, které ustanovení vyhlášky v uplynulých letech zapříčinilo ten dramatický pokles, také ji nemohu nalézt. Děkuji. Děkujeme. Panu Pasternému jako další je do diskuze přihlášen pan Rábek, prosím. Dobré ráno, vážení zastupitelé. Děkuji panu primátorovi za odpovědi na mé otázky z minula. Dotazoval jsem se na to, jaké konkrétní opatření vyhlášky k hazardu vedlo k tak dramatickému snížení počtu automatů, když se právě toto snížení do souvislosti s vyhláškou ve vyjádřeních města dává. V odpovědi bylo vysvětleno, trvalé zamezení vzniku nových provozoven. Prosím, blíž k mikrofonu. V odpovědi bylo vysvětleno trvalé zamezení vzniku nových provozoven. Zdravý rozum mi říká, že když nebudou vznikat nové provozovny, ty staré to neomezí. Nicméně přes toto zamezení nově vznikla zlatá provozovna v Loukách, k čemuž vedla zřejmě některá z řady výjimek. My víme, že počet automatů klesl především díky změně zákona, ne díky vyhlášce. V odpovědi se poprvé připouští, že vyhláška na to také měla vliv, ovšem ve všech vyjádřeních města, především v magazínu Zlín, je čtenář uváděn v omyl a musí nabít dojmu, že se to stalo právě a jen kvůli vyhlášce. Je to ve zpravodaji již 10x opakovaná mystifikace. Rád bych zde uvedl příklad, jak město informovalo o referendu v tiskové zprávě 2 dny před jeho uskutečením. Cituji. Obdobným způsobem byla loni vyvolána stejná referenda občanskými aktivisty, respektive politickými kandidáty do zastupitelstev i v řadě jiných obcí. Žádné z nich však nakonec nedopadlo úspěšně, a to ani v případech, kdy se konala přímo v den voleb. To se jednalo zřejmě o způsob, jak motivovat voliče k účasti v referendu.
Zvláštní je, že se stejné tvrzení opakuje v březnovém magazínu Zlín. Zvláštní je proto, že je lživé. V roce 2014 proběhlo pár referend o hazardu, tedy je s podivem, že radnice neví, že úspěšné bylo právě s volbami v obci Pasohlávky. Účastnilo se 64% občanů a 85% z nich bylo pro zrušení heren. Pasohlávky jsou sice malou obcí, ale opakuji, magistrát lže, když tvrdí, že v žádné obci nebylo referendum úspěšné. Rok předtím bylo také úspěšné ve Dvoře Králové nad Labem. Dnešní otázka číslo jedna zní, jak se město s tímto lhaním vypořádá, jak dementuje informace v médiích a jak ve zpravodaji. Než vhled do úspěšnosti či neúspěšnosti referend, by byla pro občany přitom zajímavá spíše informace, v kolika desítkách měst a obcí je již hazard zakázán a proč. O tom již ovšem neinformujete. Dále zde máme vyjádření radnice k anketě o zámku, kde se 2600 občanů vyjádřilo proti studii a 100 pro. Naprosto souhlasím s radnicí, že se jedná o jasný vzkaz občanů a chápu, že návrh nepodpoří. Co už nechápu je, že osobními údaji podložená petice Zlín bez hazardu, které se účastnilo násobně více občanů, stejně jako výsledek referenda, již jasným vzkazem není. Otázka číslo 2. Je názor 7300 občanů, kteří se vyjádřili v referendu, méně jasný než názor 2600 občanů z ankety? Otázka číslo 3 na pana Pilku. Ještě co by zastupitel ze zahnutí STAN, jste byl zároveň předsedou dozorčí rady společnosti Czech Game Invest, která má v předmětu podnikání provozování výherních hracích přístrojů. Nepředpokládám, že se jednalo o charitativní činnost. Přitom jste spolurozhodoval o podobě vyhlášky. Pro následné rozhodnutí o možnosti konání referenda s komunálními volbami chyběly dva hlasy. I váš, protože jste se zdržel. Považuji vaše vazby za hazard a rozhodování v zastupitelstvu za střet zájmů. Kdy jste rozhodně nehájil zájem občanů, aby se pro referendum vytvořily co nejpříhodnější podmínky? Mohl byste svoje působení nějak vysvětlit, případně informoval jste o něm své kolegy v zastupitelstvu? Když k tomu navíc připojíme dosud nezveřejněný a tedy netransparentní rozpočet a financování předvolební kampaně, potvrzují se naše obavy z provázání hnutí STAN s hazardem. Děkuji. Děkuji, vy žádáte písemnou odpověď, ale já teďka trošičku odpovím, protože mě to trošičku začíná vadit. Já jsem vám vždycky držel palce, hlavně když jste přišel z začátku a dělal jste takové akce, jako je třeba Zlínské jaro, to prostě akce, která tady ve Zlíně nikdy nebyla a měla úspěch. Mně se pak nelíbilo prostě, jak jste to spolitizoval a ty vaše dogmata, které umíte velmi krásně přetáčet. Já vždycky ten neúspěch potom svedete v několika různých kampaních, já bych s váma na kandidátku nešel, to přiznávám a říkám to otevřeně. A neúspěch vždycky svádíte na magistrát nebo na někoho kolem sebe a myslím si, že vaše organizační schopnosti nejsou úplně vždycky na výši. To jako můj názor. Já ne, že bych dezinformoval lidi, ale můžu mít taky jiný názor než vy. A vy, když mám jiný názor, jsme demokratická společnost, tak mě za to osočujete. Já si stojím za svým názorem, byť mnoho lidí podepsalo petici, to říkám. Ale stojím si za tím svým názorem. A dál budeme jako město pokračovat. My jsme se tady tímto referendem beseda nebo debata o hazardu neskončila. Budeme požadovat po centrálních orgánech to, co jsem vždycky říkal, aby konečně byla novelizace zákona. Včera vím, že bylo další jednání. Budeme dál spolupracovat a i finančně podporovat všechny organizace, Mirek Kašný ví, protože s nimi dřív jednal on a já si to teďka vemu trošku pod sebe s Katkou Francovou, protože ona má sociální starost. A budeme dál pokračovat a budeme se zasazovat o to, aby hazard byl dále omezován. Ale máme názor, jak to udělat jinak. To je jenom krátce a zbytek dáme potom písemně. Děkuji, pan náměstek Byták. Tak dobrý den, já jenom taky krátce. Já se vyjádřím k té vaší poslední větě, pane Pasterný, o provázání hnutí STAN s hazardem. My se proti tomuto tvrzení jako velice ohrazujeme, zvážíme, jak se k tomu zachováme, určitě tady budu dělat nějaká silná prohlášení, ale když už jsme tady u toho osočování, tak jak říkal pan primátor, my jsme nevzali od hazardních společností ani korunu. My nemáme žádné peníze z hazardu jako STAN, na rozdíl od vás, který z peněz z hazardu dostáváte příspěvky na Zlínské jaro. A máte zažádáno i letos. A moc dobře víte, že jsou to peníze z hazardu, čili bavme se o tom, kdo jak je provázaný s hazardem, jako, ale zbytek, tak jak říkal pan primátor, určitě
půjde v nějaké písemné odpovědi. Já osobně si teď dovolím také malé rýpnutí, protože vy do nás rýpete furt, já jsem zvědavý, na jaké kandidáce se objevíte příště a co zase bude věcí, jako abyste si udělal kampaň. Tentokrát to byl hazard, nevyšlo to, co uvidíme v krajských volbách, jsem zvědavý, děkuji. Děkuji. Druhým diskutujícím je pan Jaromír Hrůza. Dobré ráno, vážení zastupitelé. Já na začátku bych rád zareagoval na dvě prohlášení pana primátora a pana Bětáka. První mě přišlo takové úsměvné od pana primátora, a to takové obvinění z toho, že jsem si dovolil kandidovat s nějakým nápadem nebo s nějakým záměrem, co vlastně zlepšit. Přišlo mi to úsměvné minule z toho důvodu, že jsem se ocital na zastupitelstvu, kde snad všichni jste kandidovali s nějakým záměrem, co zlepšit. Pane primátore, vaše tvrzení, že jsem vše, co jsem dělal před volbami, dělal jenom proto, abych se zviditelnil všechny ty aktivity, není pravdivé. Opakuji to tu po třetí, po tom, co vy tvrdíte opak. Skutečně já dělal ty aktivity proto, protože je považuji za správné a kandidoval jsem proto, abych si splnil svou občanskou povinnost a považuji to v demokratické zemi za zcela normální. Druhé prohlášení už mě od pana Bětáka, ale tak usměvné nepřišlo, respektive mě přišlo společensky nebezpečné. Víte, ona ta regulace hazardu v podobě třeba těch poplatků za automaty nebo zdanění a tak dále, je tady proto, protože hazard je škodlivý. Čili je to způsob regulace, jak omezit nějakým způsobem tento biznis, čili ho nějakým způsobem spoplatnit. Vy ale tvrdíte, že tyto peníze vlastně konají dobro, a ať už je využívá stát nebo město, tak příjemci těchto peněz vlastně by tedy měli být zavázáni hazardu a rozhodně by proti hazardu neměli vystupovat. Vy nás obvinujete z toho, že jako občanské sdružení Komunitní křižovatka čerpáme dotace na Zlínské jaro, což je úplně akce jiného ražení, ale toto spojení mně přijde velice vyděračské, že ve chvíli, kdy tedy my přijmeme dotaci, tak se zavazujeme mlčet. V tom případě prosím, už dokonce jsem to dostal písemně teda v odpovědi, v tom případě prosím, dejte to do podmínek těch dotací, že kdo žádá o dotace, zároveň musí mlčet k hazardu a nesmí se k němu jakkoliv vyjadřovat. Ti příjemci to tak lépe pochopí. Dále bych ale v té druhé části řekl jenom jedinou věc. Do ničeho bychom se nepouštěli ani do referenda, ani do petiční akce. Prostě kdybyste s námi komunikovali. Zhodou okolností v rámci Zlínského jara připomínáme sametovou revoluci. Já jsem si uvědomil s těmi aktéry, že nejskloňovanější slovo v průběhu revoluce a před ní byl slovo dialog. Tady z vaší strany chyběla vůle. Po konferenci jste odmítl se mnou bavit o tom tématu. Zároveň jste věnoval půl stránku magazínu Zlín tomu, jak se udělá kulatý stůl o hazardu, a vlastně to byl jenom předvolební tah, protože žádný kulatý stůl neproběhl, to bylo v červnu, kdy jste toto prohlašoval. Český rozhlas dvakrát vyzýval, abyste se zúčastnili diskuze, naposled pan primátor se mnou odmítl se té diskuze zúčastnit. Čili já prostě naprosto jednoduše a věcně říkám, pojďme se o té věci zkusit pobavit. Je to takové intermezzo v tom mém vystupování, já mám prostor jenom na zastupitelstvu, abych nějakým způsobem vás vyzval k nějaké diskuzi, a není to vhodná platforma. Čili teď si říkám, pojďme udělat, zkusit tlustou čáru s tou komunikací a pojďme vést skutečně ten dialog. Děkuji. Dobrá, já jenom, pane Vasterny, já fakt máte jiný názor než já jsem to neskrýval celou tu dobu. To je taky řečnickou otázku, protože seděli jsme s podanýma rucema před hodinou ještě s nima kolega Kašný, když byl náměstek, a potom dali jsme jim teďka i možnost vystoupit v našem tisku. Mě by zajímalo, jestli jste s těma podanýma rukama, když to tak řeknu, seděl taky. Protože já jsem seděl, a to jsou odborníci, to jsou ti psychologové, kteří tady tyto lidi, bohužel znova musím říct, teď už zase jako doktor, že, a oni se nám omlouvali, protože dostávají dotace hlavně kvůli automatům, ale daleko větší problém mají s alkoholem, s drogama, ale říkal jsem, ať pracují pro lidi v jakémkoliv, kteří jsou postiženi kteroukoliv tady touhle nemocí, když to tak řeknu. Takže já jsem s podanýma rukama seděl a já beru názory odborníků. Já jsem si kolikrát nechávám si poradit do dopraváků prostě a skloním se k tomu, že prostě znova to říkám, úplná prohibice je už doopravdy vyzkoušená i ve světě a nikdy nevedla k správnému výsledku. Jsem pro regulaci, sleduju teďka, jak pan ministr financí nezdaní dokonce tak, jak původně vyhlašoval, což je škoda, protože vidět, že se couvá. Dobrá, já ještě nechám kolegu Bětáka.
Tak dobrý den, dámy a pánové. Já jenom věcně, pane Pastrný, k té vaší připomínce, jak říkáte, že my účelově spojujeme nějaké tvrzení, že peníze z hazardu dělají dobro. My jsme nikdy nic takového neřekli, to účelově spojujete vy, my jasně říkáme, že veškeré příjmy z loterií, které tohle město má, na základě usnesení zastupitelstva, jsou děleny v nějakém poměru do oblasti sportu, kultury a sociální. Ten poměr je veřejně známý, je to 50% těch příjmů na podporu sportu, 25% příjmů na podporu sociální oblasti a 25% příjmů na podporu kulturní oblasti. To, že bychom někdy tvrdili, že ty peníze dělají dobro, to jsme nikdy neříkali, naopak. Říkáme všem, ať je to ve sportu, v kultuře nebo kdekoliv jinde, že jestliže dojde ke změně loterijního zákona a město tyhle peníze inkasovat nebude, potom je nebudeme rozdělovat do těchto oblastí, protože město nemá na to, aby takovýmto způsobem podporovalo z volných zdrojů ty oblasti. Vy jste kdysi řekl, a to je jenom taková perlička, že ten příjem z loterii není pro město nijak zásadní, protože to já nevím, kolik jste říkal, 1% možná, že si ho může město najít někde jinde. To tvrzení je zavádějící. Velmi zavádějící, protože samozřejmě město, které má nějaký rozpočet, tak má takzvané mandatorní výdaje, které protečou tím městem a jdou pryč. Když si uvědomíte, a teď to budu říkat v kostce, prosím, neberte mě za slovo, protože nejsem náměstek pro finance, že statutární město Zlín má volných peněz za rok zhruba mezi 200 až 300 miliony. Děkuju, říkám to správně. A když si vezmete, že 63 milionů jsme inkasovali z loterií a ty peníze jsme samozřejmě alokovali tak, jak jsme to říkali a tak, jak to říkáme, tak není jednoduché v těch 200 nebo 300 milionech najít 50 nebo 60 nebo 40 milionů, které byste rozdělil na podporu tady těchto bohulibých činností. Jako to je fakt. Neobhajuju ty peníze, to je současný postoj koalice. My tak, jak říkáme, čekáme na návrh nového loterijního zákona. Jeden návrh byl, teďka se předělává, tvrdí se, že bude platit od 1.1.2016. Včera jsem si přečetl, že zřejmě ne, ale že ve sněmovně leží nějaký jiný zákon. Toť vše. My počkáme opravdu na nový loterijní zákon a podle toho se zařídíme. To je všechno. A nějaká účelová tvrzení o spojování peněz, my jsme nikdy neřekli, že peníze dělají dobro, nebo že jsou to nějaké peníze. Naopak, to jste říkal vy, když jste někde řekl, že my tohle účelově spojujeme a že vy jste ani netušil, že peníze, které tu dostáváte z kulturního fondu, jsou původem z loterií. Jsou. Jo, to, jestli s tím někdo má morální problém nebo ne, to není moje věc, jako to je věc vaše. Děkuji za reakce. Předposledním vystupujícím je pan Rábek, prosím. Dobré ráno, vážení zastupitelé. Na minulém zastupitelstvu jsem požádal o, dejme tomu, zmírnění té retoriky a nastartování seriózní diskuze. Bohužel za ten měsíc nepřišla žádná reakce, takže budu nucen pokračovat zde na zastupitelstvu, které nepovažuji za tím nejlepším místem k takové diskuzi. Je to zřejmě unikát v České republice, že jste vlastně od počátku naší iniciativy, kterou podpořilo přes 7 000 lidí, odmítli s ní vůbec diskutovat a pokračujete v tom. Mám v podstatě dvě poznámky k minulé reakci pana primátora. Vy jste zde vlastně po několikáté již zopakoval, že prohibice nikdy nikde neměla úspěch. Ono to není tak úplně pravdivé, ale podstatné je to, že to, co se snažíme, není prohibicí na národní úrovni srovnatelnou s prohibicí alkoholu v USA, tak jak to často srovnáváte. Stejně tak jako váš zákaz v centru není prohibicí, tak ani naše snaha o zákaz v celém městě není prohibicí, která by se takto dala podávat. S tím, že rekreační hráči v důsledku zákazu ve městě si to místo na hraní vždycky najdou, ale pomůže to především těm, kteří jsou postiženi těmi hernami nejvíce, čili těm, co jsou třeba na sociálních dávkách nebo jejich rodinám. Druhá poznámka se týká organizace Podané ruce. Já s nimi naprosto souhlasím s tím, že výrazná regulace, výrazné omezení a snížení počtu heren má smysl, že má smysl omezení otevírací doby. Jenom si prostě myslím, že plošný zákaz ve městě je lepší, ale bohužel nic z toho neřeší městská vyhláška. Teď jsme se vlastně dozvěděli, o kolik heren se nám sníží počet v důsledku vyhlášky. Z tiskové zprávy vyplynulo, že se jedná o 6 heren. Tak jako v předchozích případech, vždy chybí to podstatné, kolik jich ve městě zůstane.
Podle našich informací je to kolem 90, s tím, že samozřejmě ty herny taky dostaly nějakou možnost přesunu. Takže vlastně nejedná se o žádné výrazné omezení hazardu ve Zlíně. Pokud zde stále bude kolem 700 automatů, tak se Zlín stále řadí k městům s nejvyšším výskytem hazardu. Všude, ve většině městech, k tomu přistupují už výrazně radikálněji. Viz třeba Brno a Praha. Mám 4 otázky, prosím o písemnou odpověď. Jaká jsou jména a adresy 6 heren, která se v centru zruší? To je ta první. Druhá, kolik bylo povolených heren a automatů ve Zlíně v letech 2010 až 2015, prosím po jednotlivých rocích. Třetí, jak se stalo, že vyrostla nová nepřehlednutelná když žádné nové herny nemají vznikat. Za čtvrté, pokud jsou nějaká další místa s novými hernami v uplynulém roce a půl, o které herny se jedná a na základě jaké výjimky vznikly. Děkuji. Krátkou reakci kolega Běták se hlásí. Tak, dobrý den, dámy a pánové, omlouvám se, jsou trochu nachlazený, možná mi bude hůře rozumět. Určitě, pane Pasterny, na ty písemné odpovědi dostane na ty otázky, ty já tady nebudu teďka dlouze rozebírat, jenom bych chtěl reagovat na to, co jste říkal. Podivujete se, že jste na minulém zastupitelstvu nabízel nějakou spolupráci a za měsíc se nikdo neozval. Vy jste tady 2 roky, možná déle, nás spojoval s loterijní lobby, obviňoval, očerňoval a podobně a mluvil o odbornících a dalších jiných věcech. Když vám napsali dopisy lidé s podaných rukou s nějakými argumenty, tak už o tom nemluvíte, to nezveřejňujete a očekáváte, že když vám nevyšla tady ta nátlaková metoda, takže jako zavřeme tu knížku a teď se začneme všichni bavit, my se s vámi nechceme bavit. Aspoň já osobně určitě ne, já mluvím teď sám za sebe, protože vy jste nás tak a mě osobně tak pošpinil, že nevidím důvod, proč bych se s váma bavil. To je jedna věc. Druhá věc, a to věcně. Stalo se přesně to, co jsme říkali, že se stane, když někdo zakáže plošné věci. Díváte se na televizi, viděl jste, kolik je tam reportáží o černých hernách teďka, o klubových zařízeních a podobně. To je druhá věc. A třetí věc, to je jenom informace. My v podstatě trváme na tom, co jsme řekli. Čekáme na novelu loterijního zákona a podle ní se zařídíme. Jako. Čili toto město uplatňuje kontinuální postup v několika letech, a nemění ho na základě nějakých populistických vyjádření, ať už kohokoliv. To je vše, říkám, na ty otázky určitě dostanete písemnou odpověď. Nakonec bych rád řekl jenom, že já se nedivím vašemu zapálení, každý máme nějaké názory, já mám prostě jiné než vy, já vaše respektuju, ale mimo jiné jsem si nikdy nedovolil vůči vaší osobě říct to, co jste si dovolil vy říct si vůči našim osobám nebo tomuto zastupitelstvu. Děkuji, posledním diskutujícím je pan Pacholík, prosím. Dobré ráno. Já se omlouvám, že jsem nebyl na předchozích 2 zastupitelstvech. Není to tím, že bych se přestal zabývat hazardem, ale narodila se mi mezi tím dcera, která mě naopak utvrdila v tom, že je třeba se některým věcem věnovat, některým našim aktivitám, ať už na úrovni města nebo země. A to proto, abych nebyl v budoucnu konfrontován s otázkou, proč jsme s tím nic nedělali. Děkuji taky za zaslané odpovědi na dotazy z minula. Potřebuji k tomu 2 upřesnění. Ptal jsem se na počet heren. Vy jste mě odkázali na statistiku ministerstva financí s přehledem povolených zařízení. Tam je ale počet adres, kde se provozuje hazard, 69, a počet provozovatelů na těch adresách, těch je 130. Z toho ale ještě nevyplývá počet těch heren, protože ono může více provozovatelů být v jedné herně, ale taky může být více heren v jedné budově, tak jako kadeřnictví třeba. Takže prosím o upřesnění, aby jsem se dobral k tomu počtu. Zároveň taky prosím o upřesnění v počtu zařízení hracích. Požádal jsem o údaje od roku 2010 po současnost a také jste mě odkázal na tu statistiku s tím, že ta ale a na ty webové stránky tam to ale začíná rokem 2013. Město často operuje z počty od roku 2012, tedy ty údaje zřejmě má, takže opět prosím o upřesnění toho počtu od roku 2010. To podstatné, co dneska bych chtěl říct, se týká právě té aktuální statistiky z tohoto týdne, ze které vyplývá, že tedy máme 69 adres, což je nárůst z toho června, kdy jste mě posílali ty údaje o 5 adres, takže to neklesá, ale roste.
a na těchto adresách se provozuje 813 herních zařízení. Z toho vyplývá, když si srovnáte krajská města, že Zlín patří mezi tři města s největším počtem hracích zařízení na obyvatele. Jsme za Karlovými Vary a Ostravou, pro informaci. S tím, že v říjnu Ostrava schválila plošné zákazy v řadě městských obvodů a výsledek tedy bude to, že začas budeme zápasit o prvenství v hazardní hře o největší kasino České republiky s Karlovými Varami. Vary, pardon. Takže vám jenom sděluji fakta, které vyplývají z té statistiky, lehce dohledatelná, jak na tom nyní jsme. Co se o tomto tématu objevilo v magazínu Zlín, je zřejmé. Jsou to vlastně jenom ódy na úspěšnou regulaci, jak v řadě měst postupují stejně a tak dále. V umění vytrhnout informace z kontextu a zasadit je zcela jinam konkuruje Zlín třeba Pražskému hradu. V srpnovém Jiřinovém magazínu se navíc opakuje informace, která byla již v několika magazínech v uplynulých třech letech, že totiž počet automatů se po přijetí vyhlášky snížil na polovinu. Pokud si vyhlášku přečtete, musí vám být jasné, že nic takového v roce 2012 způsobit nemohla. V magazínu ovšem chybí informace, že ve stejném roce byl změněn zákon o loteriích, kterým se zvýšily poplatky za provozovaný automat, v důsledku čehož se plošně snížil počet automatů po celé ČR. Ďábel je v detailu. Tvrzení, že se tak stalo po přijetí vyhlášky, totiž není úplně tak lživé, ale rozhodně je zavádějící. Obdobně jako by radní tvrdili, že po jejich vítězství v komunálních volbách bylo ve Zlíně zabráněno povodním a nejvíce letos. Upozorňuji na problematičnost této formulace v prohlášeních radnice již po několikáté, tedy nyní je již zcela zřejmé, že se nejedná o omyl, ale o účelovou mystifikaci. Ač to tisíckrát zopakujete, pravdou to nebude. Přitom, když to budete psát do dalších tiskových zpráv a do magazínu Zlín, tak si vzpomeňte na Ferdinanda Peroutku. Děkuji. Děkuji, gratulujeme k krásnému vánočnímu dárku, který jste dostal. Já jen proběhla včera zpráva, ale aby to nedal jako dezinformaci, že Kladno právě zrušilo úplný zákaz heren. To je jenom jako jednu z věcí. Včera to proběhlo, ale v televizních novinách, takže beru to s novinářskou licencí. Ještě chtěl kolega Běták. Tak dobré ráno, já jenom krátce taky. V prvé řadě, protože pořád jsme lidi, tak popřeju teda mnoho zdraví narozené dceři, jako, protože to je asi to nejdůležitější a ten dárek, jak říkal pan primátor, je určitě krásný. Za druhé, tak jak bych reagoval jenom krátce, proč vy dostanete písemnou odpověď, tak jak jste to říkal, pane Pastrný, ten ďábel tkví v detailu. Vy umíte u mě používat statistiky jakýmsi způsobem a predikovat nějaké nárůsty a podobně. K těm nárůstům ani nemůže dojít. Jako já teďka nevím ty čísla, které jste říkal z hlavy, to určitě nějakým způsobem společně dohledáme a podobně. Druhá věc je, a tu bych byl rád, aby tady zaznělo, jako my jsme celou dobu říkali, že počkáme na novelu loterijního zákona a budeme nějakým způsobem dále směřovat náš postoj k regulaci hazardu anebo prostě obecně postoj k hazardu. To je první věc. Druhá věc, vy už tady neřeknete, že v mezičase se stalo to, že mnoho měst, to není jenom Kladno, já jsem to včera neviděl, mám tu informaci teď od pana primátora, ale že například Břeclav a další města ruší své vyhlášky o plošném provozování hazardu ve městech, protože si uvědomili, že přichází o poměrně hodně peněz. Všechno je spojené s penězi, já to nepopírám, jako, ale bavíme se o nějakém relevantním rozhodnutí. Kdy musíte říct, jestliže zakážeme hazard, nebudeme mít 63 milionů, které někam proudí. Jako, jo? Čili to je potřeba si uvědomit, to tady jenom říkám jako informaci, jo? A říkám, zbytek určitě dostanete v písemné formě. Pokud budeme v rámci novely loterijního zákona chtít nějak reagovat, a myslím si, že asi budeme, protože budeme i muset, tak se domnívám, že v určitou chvíli svoláme nějakou pracovní skupinu, tak jak jsme to udělali u té původní vyhlášky, která by se měla skládat ze všech stran v zastupitelstvu a měli bychom se snažit nalézt nějaké řešení. Ale opravdu je třeba vyčkat na tu novelu, kterou sám víte a na tom se určitě shodneme, že se začíná měnit nějaký její základ a zase se tam začínají chystat nějaké pozměňovací návrhy, takže reagovat na něco, co se mění v podstatě každé tři měsíce, zatím nelze. Já jenom ještě krátce doplním taky, protože vy máte tah na branku v tomhle, zkuste prosím, ne, že bychom se tady s vámi nechtěli potkávat, ale nějak apelovat fakt směrem na Prahu, protože já mám trošičku strach, když jsme se my starostové a primátoři ptali, jak nám s tím vlastně pomůžou, tak mám strach, že to ještě na strašně dlouho a bylo by dobře možná
aby ten tlak šel ze všech stran na to rozhodování v Praze a na ministerstvech. Jo, já mám pořád obavy, když jsme se ptali, tak mi nám jednou řeknou rok 16, jednou 17 a aby to k něčemu dospělo. A ten tlak je dobře, když bude ze všech stran, protože já jsem pro to, aby se tlačilo. Nejsem pro zákaz, ale jsem pro to, aby se tlačilo a udělala nová vyhláška. Takže poprosím místo tajemnice kolegu Rábka. Dobré ráno, vážení zastupitelé. V prosinci jsem se dotazoval zde na zastupitelstvu na počty heren, na počty herních zařízení od roku 2010, protože ministerstvo financí začalo zveřejňovat údaje až od roku 2013. Přitom právě roky předešlé byly stěžejní pro rozhodování o podobě vyhlášky města účinné od konce května 2012. Dostal jsem odpověď, že město tyto informace tehdy získalo vlastním šetřením, protože ministerstvo je odmítlo poskytnout. Opakovaně jsem letos v únoru požádal, co ta šetření zjistila. Kolik bylo celkem heren na kolik zařízení? Odpověď na tyto otázky jsem nedostal, protože šetření probíhalo jen v části heren. Město zřejmě přesné údaje nikdy nemělo. Požádal jsem tedy o informace ministerstvo financí a bez problémů jsem je obdržel. Mám tedy statistiku po kvartálech od roku 2010 a vyplynula z ní zajímavá fakta. První pokles zařízení nastal již v průběhu roku 2011 z 1550 na 1360 zařízení. Toto lze přičíst tedy přirozenému celorepublikovému úbytku třeba v důsledku finanční krize. Prudký pokles pak proběhl během prvního pololetí 2012 na 1000 zařízení, což byl jasný vliv nového zákona o loteriích, který počátkem toho roku začal platit. Následuje pak již jen velmi pozvolný pokles do roku 2015 na 800 zařízení. Od té doby již zůstává stav neměnný. Počet adres s hernami klesl od roku 2010 z 90 na 64. Z uvedeného vyplývá. Za prvé, město opakovaně nepravdivě informovalo občany, že v době před přijetím vyhlášky bylo ve městě 1400 zařízení s cílem navodit dojem, že právě vyhláška zapříčinila výrazný pokles zařízení ve městě. Tou dobou jich však bylo kolem 1000. Vyhláška na počet zařízení neměla prakticky žádný vliv a žádný pokles nenastal ani nyní po zrušení pouhých 6 heren, a to v centru, prostě někde zařízení zase přibyly. Město nemělo relevantní informace pro rozhodování o podobě vyhlášky a nestanovilo si v oblasti regulace žádný logický cíl. Tedy, abych nekřivdil, stanovilo. Cílem vyhlášky je, aby herny ve městě nebyly moc vidět, aby méně provokovaly, ale ve skutečnosti se loterijní biznis vyhláškou nějak výrazně neomezil. S nějakou výraznou regulací to nemá co dočinění, ale je to relevantní cíl, který odpovídá názorům radních za STAN. Problém je v tom, že občanům celou dobu prezentujete vyhlášku zcela jinak, jako zásadní nástroj pro regulaci hazardu ve městě a o úbytku 6 heren v centru v důsledku vyhlášky po 6 letech vašeho působení ve městě hovoříte jako o prvním vítězství. Místo, abyste si stáli za svými rozhodnutími a nazývali věci pravými jmény, zakrýváte skutečnost. Považujeme za rozumný plošný zákaz, ale celou dobu jsme byli otevřeni diskuzi alespoň o skutečné regulaci, která by přinesla lepší výsledky než současný stav, který je tristní. Třetí nejvyšší počet zařízení na obyvatele v porovnání všech krajských měst. Stát dává v regulaci základní rámec, ale daleko účinnější nástroje mají nyní obce. Jejich vedení nese tak odpovědnost za jejich nevyužití. Dnes se na nic neptám. Dnes jen apeluji na radní za ANO, že tato odpovědnost je i vaše. Děkuji. Pan náměstek Bita. Já si můžu jenom krátce, protože my jsme tady opakovaně obviňováni z lží a tady padlo, že vy jste byli otevřeni diskuzím. Já jsem tady jasně na zástupitelstvu řekl a řeknu to znova, že já s váma, pane Pasterný, za svou osobu diskuzovat nebudu, protože vy jste nás tady obviňoval z toho, že nás platí loterijní firmy, loterijní lobby a já nevím co, prostě každému z nás jste zasáhl do života a s takovými lidma se podle mě nediskutuje. Na základě smyšlenek, které se vám hodili do předvolební kampaně. Co se týká nějakých věcných věcí, poprosím Dana Nováka, aby možná zareagoval krátce, protože my si za vším tím, co jsme tady uvolňovali jako informace, stojíme, máme to podloženo a samozřejmě je otázka, tak jak to vykládáte vy vždycky, jakýmsi způsobem, tak jak se to hodí. Jinak jenom věcně k tomu, protože samozřejmě se to stalo koloritem, že se tady bavíme o loteriích. Já jsem tady minule říkal, že čekáme na nový návrh loterijního zákona. Ten nový návrh loterijního zákona je teďka, jestli jsou dobře informovaný, v podstatě předložen do Senátu. My jsme dělali rozklad poměrně dlouho té senátní verze.
komunikujeme s ministerstvem, samozřejmě v souvislosti s tím, jak máme nastavenou vyhlášku a podobně. A v momentě, kdy budeme mít aspoň jistotu, že ten návrh toho loterijního zákona je v konečné verzi, tak jak půjde jako projednávat, tak určitě nějakým způsobem se k tomu vyjádříme a postavíme. Nicméně trvám na tom, že nelze se vyjadřovat k něčemu, co se neustále mění, protože bychom ty svoje vyjádření neustále měnili poté také. Prosím, pana Nováka. Návrh loterijního zákona už byl schválen Senátem v předložené podobě, čili je jisté téměř, že bude účinný od 1.1.2017. Co se týče našich statistik, skutečně jsme je neměli před rokem 2013 k dispozici od Ministerstva financí, ačkoliv jsme o to žádali, ministerstvo nám je odmítlo poskytnout, proto jsme si vytvořili svoje statistiky. Za těmi statistikami dále stojíme. To, že se neshodují s tím, co poskytlo ministerstvo financí dodatečně, to teďka neumím objasnit, prostě byly to naše statistiky, byly to závěry z místních šetření provedených. Co se týče počtu herních zařízení, tak regulace celkového počtu herních zařízení nebyla hlavním cílem vyhlášky, hlavním cílem vyhlášky bylo zastropování celkového počtu heren, likvidace hazardu v centru města a kultivace herního prostředí. Tyto cíle vyhlášky byly splněny. Bavit se o tom, kolik tady bylo výherních hracích přístrojů a interaktivních videoloterijních terminálů před rokem 2013, podle mě v této chvíli už nemá žádný význam. Jestli můžu, tak ještě doplním, protože jedním ze smyslů té vyhlášky bylo také to, že se upravovaly ty provozovny a podobně, a že také důsledně sledujeme, jestli v souladu s tou vyhláškou, tak jak ji máme nastavenou, nedochází k narušování veřejného pořádku i v okolí těch heren a podobně. A mohl bych možná, vidím tam za sloupem pana ředitele městské policie, tak když mu tady veřejně položím otázku, kolik za posledních let, jo, a nemusíme se bavit o měsících, bylo ohlášeno narušování veřejného pořádku, které bychom prokazatelně mohli spojit jako s provozem tady těchto aktivit, tak předpokládám, že jeho odpověď bude 0 nebo 1, ale pokud o ní stojíte, tak prosím, aby přišel mikrofon. Příjemný den, dámy a pánové. Já můžu konstatovat, že v souvislosti s tou regulací a s nápadem problematiky je to 0, takže nemáme hlášené žádné případy. Děkuji. Děkuji, takže můžeme se posunout k poslednímu diskutujícímu tohoto. Dobré ráno, vážení zastupitelé. Trvalo mnoho měsíců, než jsem se dostal k informacím, na základě čeho vlastně radnice tvořila vyhlášku o hazardu. Společně s vývojem komunikace s městem dnes vše zhrnuji. Právník města pan Novák opakovaně uvádí, co vyhláška znamená, jak na naší konferenci o hazardu, tak na minulém zastupitelstvu. Cituji. Regulace celkového počtu herních zařízení nebyla hlavním cílem vyhlášky. Radní společně s mluvčím Dvořákem interpretují vyhlášku opačně. Cituji z magazínu Zlín. Už nyní přináší výsledky. V době od jejího přijetí po současnost klesl počet blikajících bedýnek ve Zlíně z původních cca 1400 na současných necelých 800. Přestože vyhláška necílila na snížení počtu zařízení, magazín Zlín se nás opakovaně snaží přesvědčit o opaku. Ale co víc, říká něco, co není pravda. Zjistili jsme na základě informací ministerstva financí, že stav počtu zařízení před zavedením vyhlášky byl kolem 1000 zařízení, nikoli tedy těch 1400. Mimochodem, základním měřítkem regulace je právě počet zařízení, který má na obyvatele drtivá většina krajských měst nižší než Zlín. Celou dobu mi nevadí váš přístup k hazardu, který zřejmě vychází z vašeho přesvědčení. Beru to jako relevantní postoj v diskuzi o míře regulace na úkor svobody jednotlivce. Co mi ovšem vadí, je, že se snažíte obléci svůj názor do zcela neodpovídajících šatů. Proto ty rozpory mezi panem Novákem a panem Dvořákem. Jeden říká, jak se věci mají, druhý, jak by je chtěli vidět občané. Potažmo voliči. Magazín Zlín tak tvoří virtuální realitu. Stejně tak mi vadilo, že STAN udělal vše proto, aby zabránil konání referenda společně s volbami a tak pohřbil možnost, aby se vyjádřilo více občanů a také práci dobrovolníků, kteří sbírali podpisy pod petici nehledě k nákladům na realizaci. Vzhledem k tomu, že hazard se citelně dotýká jen asi 10% občanů, pro ostatní to není tak velké téma, aby kvůli tomu zvlášť o víkendu mířili do volební místnosti. Ne náhodou soudy podpořili spojení voleb a referend. Když nebránilo nic tomuto spojení, vytáhl pan Běták domněnku, že námi položená otázka není správná, což byl od počátku nesmysl. Po volbách již referendum se stejnou otázkou nevadilo. Nikdo se neomluvil.
Referendum tedy přišlo až po volbách za minimální informační podpory ze strany města. A co víc, došlo i k odstranění našeho předtím schváleného banneru na pódiu, který byl nebezpečný svým jediným obsahem, kdy a kde se referendum koná. Pro zákaz hazardu se v referendu přesto vyslovilo 7000 doložitelných občanů z Lína. 300 jich bylo proti. Žádná jiná objektivní fakta o názorech občanů nemáte k dispozici. O názoru nevoličů jste jen spekulovali, přičemž v případě průzkumu veřejného mínění se vyslovuje pro plošný zákaz v obcích stabilně kolem 80% občanů. Celou dobu jsem si říkal, proč dezinformace, proč pohřbení referenda, prostě proč vycházíte vstříc spíše loterijním společnostem na místo občanů. STAN v komunálních volbách nezveřejnil transparentně financování své dechberoucí kampaně. Neměl zřízen transparentní účet, o dárcích a počátečních nákladech informoval jen z kraje kampaně, následně tyto informace zmizely. Zdůrazňuji, že jsem z toho nevyvozoval žádné závěry a celé téma financování jsem navíc otevřel až po volbách. Nikoli před nimi, jak na minulém zastupitelstvu tvrdil pan Běták. Stačí si projít mé příspěvky. Slušně jsem jen o zveřejnění rozpočtu a zdrojů kampaně zde na zastupitelstvu opakovaně žádal, protože celý vývoj komunikace kolem hazardu vzbuzoval pochybnosti. Prostě jsem jen požádal o informace, které po zavedení nového zákona budou stejně strany muset zveřejňovat. Bez úspěchu. Naopak to zcela stačilo na vaše rozčílení. Člověk by od radních očekával více pochopení k zájmu o jejich kontrolu. Já jsem musel přenést přes vaše daleko iracionálnější útoky na moji osobu a naše sdružení. To je stručné shrnutí informací o vývoji naší iniciativy a komunikace s městem. Děkuji. Tak Běták bude reagovat. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já první si dovolím takovou doušku. Já jsem nemohl v noci spát, mám nemocnou rodinu a říkal jsem si, přijde pan Pastrný, nepřijde. Pak jsem si říkal, přijde, je před volbama, kandiduje, zcela určitě přijde, nesklamal jste mě. Nevadí. Podívejte, já nebudu obsáhle reagovat na ten váš příspěvek, ale v něčem se určitě vyjádřit musím. Vy tady říkáte, že my jsme zabránili referendu a podobně. Jo, to je prostě čistá lež. Jo, existuje jakýsi zákon, existují nějaké nařízení, kterými se všichni musíme řídit. Vy jste prostě nestihli včas podat tu petici jakýmsi způsobem. Podívejte se zpátky do tiskových zpráv magistrátu. My nemáme jak zabránit referendu. Vy jste si ho rozjeli na poslední chvíli, chtěli jste ho spojit s volbama, nestihli jste tu petici řádně podat, jako proto bylo po volbách jakýmsi způsobem, nebo proto nebylo spojeno s volbami. Co se týká té otázky, tak já stále tvrdím, že je špatná, akorát, že já na ní nemám žádný vliv. Já nemůžu ji pokládat za vás, za občanské sdružení, které chce referendum jakýmsi způsobem vyvolat. A stále tvrdím, že ta otázka chcete nebo nechcete, tak jak v ostatních případech, a to se netýká jenom hazardu, je špatná. Vždycky je potřeba vysvětlit i ty důsledky. Jako jo. Když se dneska zeptáte občanů města, jestli chtějí tady postavit další koupaliště a neřeknete o tom nic jiného, tak řeknou, že chtějí. Když se zeptáte, jestli chcou nový zimák, řeknou, že chtějí. Když se zeptáte, že chcou nové divadlo, tak taky řeknou, že chtějí. Ale musíte jim taky říct, jestli budou chodníky, nebudou, a to je zodpovědnost nás volených představitelů, když budeme stavět tyto věci. No a co se týká toho zbytku, tak já myslím, že loterie jako takové řeší teďka novela loterijního zákona. Jo, my samozřejmě na ní budeme nějakým způsobem reagovat. Nicméně vy víte moc dobře, že nejpozději od 1.1.2018, částečně od 1.1.2017 dochází k jakýmsi regulacím přímo ze zákona, jako, takže skončí ty ostatní provozovny a tak dále, ale to tady s tím nechci ani zdržovat, protože kdo ze zastupitelstva bude mít zájem, tak mu to zcela jistě vysvětlíme, nebo se může obrátit na právní odbor magistrátu. To je asi za mě vše, jenom bych na závěr zdůraznil prostě, že my jsme se nikdy neuchýlili k tomu, k čemu vy, pane Pastrný, že bychom tady používali prokazatelné lži v diskuzi, jo, o zabránění referent a podobně, jako jo, to vůbec není pravda, vy to moc dobře víte, jako jo, takže o tom, jak kdo podává různé věci, začněte sám u sebe, to je vše. Děkuji. Dalším diskutujícím pan Tomáš Svačina. Dobře, takže prosím, kolega Pastrný. Dobré ráno, vážení zastupitelé. Sešlo se hned několik závažných informací ohledně hazardu, se kterými bych vás rád seznámil. Od zavedení vyhlášky je prakticky setrvalý stav počtu 800 herních zařízení, z čehož vyplývá v těch posledních letech, že vyhláška na to neměla žádný vliv na snížení počtu, ale od začátku roku se to radikálně změnilo. Zařízení přibylo a v tuto chvíli dle statistiky ministerstva financí je 1068, takže je tady velký nárůst, který se přičítá především interaktivním videoloterijním terminálům. Přes 200 jich přibylo. Ve srovnání krajských měst tak jsme dotáhli Karlovy Vary a obsadili jsme s nimi tedy druhé místo.
minule jsme byli třetí ještě. Je v tuto chvíli 14 automatů na 1000 obyvatel ve Zlíně, stejně právě jako v Karlových Varech. Před námi je už pouze Olomouc. Další novinkou je, že Nadační fond proti korupci zveřejnil studii, ve které se zabýval srovnáním míry kriminality a počtu herních zařízení v obcích ve městech nad 5000 obyvatel. A tu souvislost jednoznačně prokázal. Ta studie je velice podrobná, takže vám ji vřele doporučuji. A zmiňuje se i o Zlínu, které obsadilo třetí místo v míře kriminality v rámci kraje. No nicméně teď k tomu nejzávažnějšímu, kvůli čemu se v těchto chvílích schází také mimořádné zastupitelstvo v Praze. Na světlo vyplavaly skutečnosti o propojení vedení STANu s Michalem a Petrem Redlovými. Stanislav Polčák, místopředseda STAN, připustil, že se s nimi radí třeba o tom, koho obsadit do různých funkcí podniků pražského magistrátu. Proč se radí zrovna s nimi, vyplynulo z dalších informací médií. Cituji. Petr Redl nás sponzoruje dlouhodobě, uvedl Petr Gazdík, s tím, že Redl hnutí sponzoroval už v roce 2010. Tehdy byl podle Gazdíka Zlín jedním z nejskorumpovanějších měst a Redl podpořil STAN proti velké koalici. Také jim prý pomohl v krajských volbách, aby společně odstranili komunistickou koalici v kraji. Jak to souvisí s hazardem, vysvětluje obchodní rejstřík. Petr Redl je společníkem ve firmě Gambler Zlín SRO, která má jako předmět podnikání provoz výherních herních přístrojů. Máme tak na jedné straně vedením STAN potvrzeného sponzora předvolebních kampaní ve Zlíně Petra Redla, který podniká v biznisu s hazardem. Na straně druhé máme vstřícný postoj STANu k hazardu ve Zlíně. Zjevný střet zájmu, který nedopadá bohužel ve prospěch Zlína. Toto spojení jsme tušili, protože jsme si již nedokázali vysvětlit tu vstřícnost, odpor k diskuzi o větší míře regulace nebo zneužití magazínu Zlín k jednostrannému výkladu problematiky. Tušení nám nestačilo, chtěli jsme mít jistotu, proto jsem několikrát žádal zde na zastupitelstvu, aby STAN zveřejnil své zdroje financování kampaní. Radní zodpovědný za hazard pan Běták na tuto žádost pobouřeně reagoval, naznačování takových propojení zcela odmítl a naše podezíravost se jej natolik dotkla, že tímto zdůvodnil nemožnost diskuze. Požádal bych pana Bitáka, aby se nám za ty útoky na zastupitelstvu omluvil, když teď je to propojení již potvrzené a zjevné. Zdůrazňuji, že zdrojem informací je jednak předseda hnutí ANO, tedy statistika jeho ministerstva, a druhým zdrojem informací je předseda hnutí STAN, tedy jeho vyjádření o vztahu hnutí s Redlovými. Nejedná se teda o naše smyšlenky. Když se vše ohledně hazardu ve Zlíně sečte a podtrhne, celý ten vývoj uplynulých let a jeho současné rozuzlení mělo by v demokratické zemi následovat minimálně odstoupení zodpovědného radního pana Bitáka z funkce radního. Vyzývám jej tedy, aby odstoupil. Pokud tak neučiní, je na vás, milí zastupitelé, jak zareagujete. Poslední věty. Apeluji v tomto i na zastupitele za ANO. Ministerstvo financí pod vedením ANO se snaží o snížení počtu automatů plošně, nicméně odpovědnost za výraznější regulaci je stále na obcích. Brno pod vedením ANO se zbavuje posledních heren. Zlým pod vedením ANO nějak nezměnil přístup k hazardu prosazovaný hnutím STAN. Jaký je tedy vlastně názor hnutí ANO na hazard? Děkuji. Děkuji. Pan náměstek Biták bude reagovat. Já určitě odpovím. Určitě odpovím. Děkuji za potlesky panu Pasternému za jeho příspěvek. Tady v praxi vidíme, jak krásně se dají spojovat věci populistickým způsobem. Jako. Začnu tam, kde on skončil a přejdu až tam, kde začal. Mluví tady o zneužití magazínu, pobouřených reakcích, to jsou všechno krásné slova, o tom, jak jsme, a to tady mluvil opakovaně, jak jsme spojeni s loterijní lobby. Jako. Ti dotyční podnikatelé, a nejenom ti to, poslali peníze na transparentní účet hnutí STAN, které sídlí v Praze a nikdy se tím netajili. Jo, to je první věc. My jsme nikdy s nikým o žádných tady těch darech nejednali, nikdy jsme s nimi je nepřemlouvali k tomu, aby nám nějaké peníze posílali a nikdy jsme s nimi neprobírali nějaké záležitosti týkajících se městských společností, jako to se netýká určitě Zlína.
Při tady tom krásném spojování jste mluvil třeba o té studii v rámci hazardu, o tom, jak jsme tady vstřícní a podobně. Ano, já tu studii mám na stole. Vydali nadační fond proti korupci se sdružením Naši politici a z té studie jasně vyplývá, že město Zlín nepatří mezi 40 měst v České republice, které jakýmsi způsobem považuje tato studie za vstřícné k hazardu. Dál pořadí neuvádí, takže nedokážu říct, jak daleko je Zlín. Říkal jste, že jsme na třetím místě v rámci kriminality nebo něčeho takového, to je pravda. V rámci Zlínského kraje statutární město Zlín jako největší na 7. místě v rámci toho indexu, který tahle studie uvádí, nějaké vstřícnosti vůči hazardu. Jako. Jo, vyhlášku jsme tady tvořili, znovu to říkám, jako první v republice. Tu vyhlášku jakýmsi způsobem stále držíme a ustanovením loterijního zákona dojde k tomu, že od příštího roku, od 1.1.2018 jsou vymezeny zákonné požadavky, jak lze provozovat herny, které budou spočívat jak v kasínech, tak v něčem jiném a zmizí všechny automaty z hospod a z takzvaných jiných provozoven. To už je odborná debata. Jako. K vaší populistické výzvě, pane Pasterný, protože my spolu ten boj vedeme jako poměrně dlouho, tak já se domnívám, že všechny ty věci, které tady uvádíte, tak spojujete účelově a nehodlám se k tomu jakýmsi způsobem vyjadřovat a určitě nehodlám na to reagovat, takže bych odstoupil, protože nejsem vědom toho, že bych vůbec něco porušil. A co se týká našeho postupu k loteriím, tak bych jenom rád upozornil, že ten návrh, který já zpracovávám, v podstatě schvaluje rada a zastupitelstvo. V minulém volebním období vyhlášku schvalovali za i koaliční, i opoziční zastupitelé. Jako to je všechno, co já k tomu řeknu. Děkuji. Dalším diskutujícím je paní Častulíková, prosím.